Na druhé části tiskové konference domácího týmu vítám útočníka a střelce jediného našeho gólu Filipa Kobalu, kterého taky poprosím o stručné zhodnocení zápasu nejdřív. Tak zápas to byl určitě první poločas víc bojovnější než ten druhý. My jsme to tak čekali, byli jsme na to připraveni a druhý poločas už se tam více odkrývaly ty okýnka, vznikly z toho v zásadě náš gól, jejich jeden a myslím, že to byl zajímavý fotbal. Díky. Vaše dotazy, prosím. Michal Kosnica. Dobrý den, tak vy jste do toho vstoupil výborně, tak klaplo to tak, jak jste si představoval? Už jsem to jednou říkal, myslím si, že takhle by to určitě chtěl trenér pokaždé, když tam posílá nějakého útočníka. Já si myslím, že to klaplo tak, jak to mělo, tak, jak by to bylo vždycky hezké. A jen škoda, že jsme to prostě nedotáhli do vítězného konce. Těch akcí jste přechodových měli hodně, tak chtělo to tam přidat na 2-0 a možná bylo to. Víme to už delší dobu, trénujeme to na tréninku, je to prostě to, proč ty zápasy ještě některé nedotahujeme do úplného konce, že můžeme buď otočit ten zápas, nebo ho rozhodnout úplně. A je to škoda samozřejmě, ale myslím si, že když toto ještě zlepšíme, tak budeme ještě kvalitnější. Jirka Fikl z Vesího deníku měl bych dvě otázky. Za prvé, vy jste prakticky po vašem gólu se zatáhli, nebo Baník tak přitlačil. A druhá otázka, vaše osobní pozice se zlepšuje. Čím to je a jak jste s tím spokojený? Jak vidíte vaši budoucnost? Tak určitě Baník byl o ten kousíček lepší celý zápas. My jsme to takhle prostě věděli, že tady nepřijedou určitě s tím, že by nás do něčeho pouštěli. Tím, že my jsme vyhráli u nich ten pohár, tak bylo jasný, že tady přijedou a budou nás chtít převálcovat. A po tom gólu vlastně je to tak vždycky, že když hrajete třeba s tím lepším soupeřem a chcete cítíte ten výsledek, že je pro váš prospěch, tak je škoda jakoby takhle zalézat, ale ten soupeř vás někdy prostě takhle donutí. A myslím si, že jo, zlepšuje se to, už mám trošku větší minutáž než na začátku sezóny. Čím to je, tak je to, myslím si, že důvěrou, vždycky to je důvěrou trenéra, že vám věří a posílá vás na to hřiště. A cítím se teďka dobře, takže to všechno do sebe zapadá. Díky. Jaký další dotaz, Michal? K tomu gólu, čím jste to tam vlastně dal na té čáře? Ano, to byl vlastně center Erika Prekopa, který Vlčák to ještě sklepával hlavičkou, takový oblouček. A na té čáře už jsem to jenom placírkou prostě dal vedle golmana. A ještě si můžu, jste naskakoval do toho zápasu, tam se to zdalo strašně bojovné, tvrdé, nebál jste se o nohy, to trošku odlehčím. Tak zápasy, které jsou, jakoby Baník přijede vždycky s podporou v zádech fanoušků a čím více lidí je, tak už to bylo, myslím, řečené na derby, kdy hrála Slavia s tou Plzní a bylo to prostě vyhecované a ti lidi, když na to nejsme prostě tady zvyklí, chodí, nechodí tolik, kolik bychom si asi třeba představovali, i když nehrajeme doma samozřejmě. A když přijde trošku víc, tak ti fanoušci vás prostě vyhecují k lepším výkonům a někdy z toho je taková i trošku válka. No.